Koupil jsem od myslivce skvěle staženou kůži z lišáka. Ocas krásně vykostěný, nohy. To skvěle stažená kůže a krásná. Protože ji nemám syrovou, tak ji teďka budu muset namočit na 2 až 3 dny. Spíš 2 dny to budu dělat jenom do vody, abych mohl oškrábat zbytky tuku a odstranit tadyhle kousky, tadyhle ty stražený krve s masem a s tukem. Kůži ponořím na 2 dny do vody, aby tato vyschlá kůže změkla a mohlo jsem teda odstranit, jak již jsem říkal, zbytky tuků a dalších věcí, které na ní zůstaly. Ještě chci říct to, že budu vyměňovat vodu tak 2-3x denně. Počkám, až ta kůže ještě víc změkne, abych ji mohl potom lépe zatížit. Ta voda se musí vyměňovat, aby nezačala slézat srst. Nyní se podívám, jak vypadá kůže po několika hodinách. Ještě je furt tvrdá, nicméně tadyhle v této části už to pěkně změklo. Tady to bude taky za chvíli, ale jak je vidět, tak voda se zbarvila, hodně krví, takže ji jdu vyměnit. Ta voda se vyměňuje proto, že by jinak zkvasila. Když ta voda zkvasí, tak potom ta srst vypadá. Už jsem 3x denně vyměňoval vodu. Měl jsem ji teda namočenou 2 dny pouze. Myslím, že to stačí, změklo to pěkně. A teďka jdu odstraňovat blány. Lišáka si navlíkám na tady tohle ten kůl. A zase ostrý pazourek. To je sádlo dost často taky. Jo, abyste se dostali na takhle krásnou bílou kůži. To je to pravý odstranění blány, na který se pak může třeba nanést ta mozkovnice. Ale mnohdy to jde lépe odstraňovat nechtama. Stejně si s nima každý musí čas od času pomoct. Výhodou mokrý kůže je, že při škrábání se nůž anebo prostě jakákoliv jiná škrabka té kůži podá a nehrozí tolik nebezpečí, že se ta kůže rozřízne. Ovšem u škrábání si dávejte pozor, aby ty škrabky měly zabroušený oblí hrany, aby se ta kůže neprořízla. Já tu kůži nemám napnutou v rámu, protože ještě nevím přesně, k jakýmu účelu ji použiju.
Láká mě si z ní udělat toulec na šít, takže bych ho pak navlíknul, takže bych tu kůži potom mohl i navlíknout na toulec. Jako dekorace by to na něm bylo velice pěkný, už jsem to viděl. A v budoucnosti kdykoliv můžu potom rozříznout a použít třeba na čepici, na pokrývku hlavy i s tou ozdobnou liščí hlavou, tak jak to bylo ve starých dobách. Takže tadyhle je vidět už rozdíl mezi oškrábaným a neoškrábaným. No, já budu pokračovat tadyhle s touhletou částí a potom si na ten zbytek nasadím tenčí kůl. Tak začínám dělat hlavu, čistit hlavu. Navlíkl jsem ji na tenčí kůl a můžu začít škrábat. Je tam toho poměrně dost. No, tak snad se podaří. To je dobrý, ten je skvělý. No, dělat nemusím. Tadyhle další brok.